Ježiš, ty máš. Můžu ještě jednou. No. Jo, když někdo za něco platí, jako třeba firma, tak je to pro tu firmu finanční... Výdělek, výnos. Ne. Ne. Jakoby Právě, že Injekce. ne. Právě, že Jo. opak. Druhý. A jo, prodělek Ne, nebo... Ne. Eh, Jak je výnos, tak to druhý. výnosy a... Úbytky. Ne, ty vole, teďka jsme to brali. No právě, no. Výnosy a Ztráty. investice, Jo. nebo... Ne. No když třeba, já to vysvětlím jinak, jo, to jako nesouvisí, tohle je to stejné slovo. Když třeba dáváme věci do náklaďáků, tak vezeme v tom... Náklad. Jo. No. A Jsou to finanční náklady? ne, je to, ještě mám dost času. Firemní náklady. Ne, je to ještě něco, musíme jakoby dodat. Jo, já jsem to Dodací Ne, náklady. jinak. Náklady, dodatky náklady. Ne. Dodatek. No, ale tam ty náklady musí říct. Dodat... Jaké jsou ty náklady? Dodací náklady. Ne, Dodatkové. ne. No, dodatečné. Dodatečné. A tak řekli jste to, no. Mm. A teď která? Jo, no. V obě. Tak